Já jsem jakž takž držel ze startu se všema jakože pohromadě. A po dlouhé rovince, ještě tady při tom sněžení, tak to bylo hodně pomalu. Následovala malá zatáčka, kdy jsme byli hodně natěsno s jedním klučinou z Velké Británie. Já jsem byl na vnitřek, on to samozřejmě bral taky na vnitřek, takže tam došlo k nějakému kontaktu. A prostě jsem to nezvládl, neudržel jsem to na té hraně. A myslel jsem, že to odjedu, ale nějak jsem zavrávoral, upadl jsem a bohužel potom pro Evku to znamenalo 4 sekundy zpoždění na startu. No, 4 vteřiny tady je dost, samozřejmě. Já jsem si říkal, co se tady dost padá, že kdyby náhodou se někdo upadl přede mnou, že by to bylo super. Stáhla jsem na někoho asi vteřinu, na někoho trochu víc. Viděla jsem je furt před sebou, ale ty podmínky jsou dneska takový, že nám to prostě všem tady drhne, i když si myslím, že nám prkno jelo dobře, ale není to prostě jako včera, protože sněží a celkově to jsou těžké podmínky a já, jak jsem nebyla zavěšená za ně, tak se mi samotný trošku těžko zrychlovalo, ještě jsem tam udělala pár chyb, no, takže, ale asi úplnou ostru jsme neudělali. Je to mokrý, měkký, teď do toho ještě sněží, ten druh sněhu, jako občas to jsou normální bločky, občas to jsou takový stvrdlý kuličky, takže na té trati je to proměnlivý, na startu a potom tady v cíli jsou úplně jiné podmínky a i potom člověk s tím prostě musí počítat, že na ty překážky se najíždí trošku jinak. Budeme se tady podívat, možná tady mají nějaký zázemí, Bakoriany, jsou tam nějaká zábava, nějaký jakože atrakce, tak se tam možná půjdeme podívat. Vykoukal jsem na Instagramu, že docela jim teďka jezdí na koních, tak se možná projedeme na koních, tak uvidíme. Evka možná to jako milovnice koní, tak to možná pošle. Půjdeme na řetí skáč, dole jsem viděla řetí skáč.